Dobré dopoledne, já si dovolím uvést jenom malý příklad z praxe. Za měsíc leden byl málo který den, kdyby k nám na náš městský úřad, a to nejsme sami, mám ty informace napříč celou republikou, nepřišel rozhořčený občan s tím, že neuspěl na úřadu práce se žádostí o dávku. A nebyli jsme to jenom my, náš městský úřad, ale znovu říkám, spousta městských úřadů v celé republice, kde se nahodem museli z již tak očesaného rozpočtu na letošní rok vyplácet mimořádné finanční dávky právě na pokrytí toho nejnutnějšího pro ty občany. A jenom malou poznámku na závěr. Dnes ráno jsem se v rozhlase dozvěděla, že pan ministr Drábek tvrdí, že vše v únoru už funguje, tedy i dnešního dne. Než jsem odjížděla sem do Prahy, opět jsem měla telefonát jednoho občana z našeho města, který je schopen doložit, že na úřadu práce nakladně opět mezi 8. a 9. hodinou 10. minutou nefungoval systém. To znamená, že to byla lež od pana ministra, že v únoru bude všechno v pořádku. A já bych pana ministra si dovolila tady vyzvat, protože my starostové jsme ti, kteří přicházíme s těmi lidmi přímo do styku. Pane ministře, neříkejte to, že to půjdete vysvětlit koalici. Nestyďte se, nebojte se. Vyjeďte aspoň na jeden úřad práce mezi ty pracovníky a zaměstnance, kteří zadarmo pracovali soboty, neděle, a přijďte i mezi ty lidi, kteří tam stojí ty fronty, a vysvětlete jim ten šlendrián, který pod vámi je, a nesvádějte to na své podřízené. Vy jste šéfem ministerstva, vy byste měl odstoupit. Děkuju.